Fico! Fico! Jedeš nějak doleva moc? Jedeš doleva? Tak já jdu za tebou, se držíme pohromadě. Čekejte na Endu. Kam jdeš a doleva, Bene? Co? Doleva? Jeď po mých stopách. Ivo, proč se prkoumě on dal? Takhle by si šel. Udržím je v dánu. Proč je něm pěšky jako Inda? Kde jsi znovka, fičo? Ty jsi zložil? Thank you.
Jsi neprotně. Píčo. Jo. Dám si. Tak se válí. Hele, sedačka. Pojď dobrá, pojď za mnou. Ty vole, jsem špinavý jak prase, ty vole. Bene, natočí tě. Natočí tě. Já měl co dělat, když jsem jistou to samý tady, to je zmrzínky. Já jsem se pucoval, vole. No. Největší maso, co jsem vyjezdil, tohle, ty vole. Já myslím, že je po mně. Já jdeme vrátit ty permice, ne? Gáži, jo, že jste...